Hyper mega dobrá kompany, prosím, vík. Počkejte, já se podívám do toho diáře. No, možná tak 5 minut bych na vás zítra měl. Počkejte další hovor. Prosím, Hyper mega dobrá kompany, vík. Jo, jo, ta zakázka na půl miliardy dolarů už je poslaná, v pohodě. Ano, nashledanou. Jasně, v kanclu pracovat budeš, mi říkali. To můžu vysrat třeba tady.